Strana 54, cvičení 4, přečteme si zadání. V první polovině obrázku je nakreslen zrcadlový obraz hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Takže tohle to jsou digitální hodiny, které mají zrcadlový obraz a já musím překlopit. Takže tady je osa souměrnosti, čili to, co je na jednu stranu, to musí být na druhou stranu. Takže 1, 2, 3, 1, 2, 3, tady to začíná a tohle to jsou dvě čárky, tak to bude asi jednička. Tady je čárka, takhle, takhle. To je překlopená čtyřka, takže 14, 0. Ta je úplně vlastně stejná, když se překlopí. No a tohle bude také čtyřka takže takhle. Takže 14.04. Tak, teď se podíváme na úlohu B. Tohle bude 0, ale kde bude? Jeden, tady, takhle. Tak, 0. A co je tohle? Tady, tady je mezera, takhle. Dozadu. A tady čára dolů přes všechny. Hele, je, to je devítka. Tak a teďka tady je, za dvojtečkou je mezera, tady nic není a tady je jednička, ta se překlapí sama na sebe, no a nula. Takže 9 hodin, 10 minut je ten čas, který je tady zrcadlově obrácený. Je to tak? Výborně. I tohle je zajímavá úloha zrcadlový obraz digitálních hodin.